Čau, dneska jsem zahrál Lethal Company s mým kámošem Klobásou. Neptejte se, proč se jmenuje Klobása, prostě se tak jmenuje. No, to je jedno. A prostě jsem si dneska s ním zahrál, nebudu moc dlouhý to video, tak nebudu vás trápit tímhle intrem a prostě, no, to je všechno, co budu říct. Jestli se vám bude líbit takovýhle typ videí, tak si můžete dát sub, like a možná napsat, co chcete, aby jsem si zahrál, aby jsem mohl z toho udělat video. No, dobrý, to je všechno. Čau. Dobrý. Ty vole. No. Jsi strašený, ty vole. Aha. Karbuté. Jdu vzít aparatus a hned to, vole, to aktivovat. Zavolám Cigano a Suvriči. Mám lagy! Pojď rovnou. Nic tam není. No nic tam není, no. Alo? Alo? Tam bylo asi vidíš, no. A ne? Alo? Najdu. Klopity, klopo. Nic to není, to je pavou. To loko, tak tam jít jiné, já jdu tudy. Počkej, vynechali jsme. Jdu hrát. Já mám pocit, že to není. On to není. Já. On to není. Dobré, Fakt? kam upadl. Já mám lagy, ty! Rubiru, we coming after you. To je pičo. Jde po mně? Nejlobý! No, jsi stejně zbytečný. Má joke. No, dve veci. Bola tam slepá, druhá vec, má jedno HPčko. Co to je? Jsi dobře oběsil. Já aspoň dobře víc takhle. Takže kolik to je? Nechce si skapat. A jo. 81. Klobaso, myslíš, že to je dobrý? Klobaso. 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 No, povídám to. Ty vole, to je láska. What the fuck? To co? Ty bláho. My už hrajeme. Já vím. A on se šel zechcet. Jo. More, to co bylo? Slyšel jsi tu ránu? No tak mám holdy asi. Sam mě tak vylekal, že mám zase holdy.
Mega nice. Sám, vole. A co späť? Vyčúral som reže Niagara Falls. Ty si Niagara Falls. Myslíš Niagarské vodopády? Savgy, nechceš vedieť, čo to je. Já vím, co to je, vole. Daniel, ty máš právo mlčať, a teda ty máš právo zapáť Lethal Company. Močat? Jak má právo, on musí... Zapni Lidl. Nemám Lidl, sráče. Ty nemáš Lidl nebo nemáš Lidl? Savgy, pre info, bol si minutnutý. Ty nemáš Lidl alebo Lethal? A jo? Dobre, máš, zapij. Mám tvoje sračky. Jebat. Tohle stačí na dnešek. Typy. Lagy až na Mars, vole. Ty pičo. To je dobré. Leď? No, dobrý. Au, vole. Jakže to lazy tak jsem ho zabil jsem. Mlatím! Nemáš tam. Jaj, hoši. Já mám domluvený, že s někým budu hrát a on mi zrovna napsal, že... Au! Jaj. Asi nic, no. Čo si taký nepriateľský ku nám? Jak si dovolíš nás opustiť v takomto krutom svete? Bohužel. Stává. Toto pôjde na políciu! Hele, Lina! Okej. A ne, Já se nadanou odcházím a možná se ještě někdy vrátím. Savgy! Jí hráme problém! Používá! Teda Savgy? Použij vůdy a vládla! Abracadabra! Abracadabra! No. Takže jsi dobrý, Cero. To je zajímavý. Tak exploduj. To mi dalo. Já jsem to, vole. Počkej, my jsme ztratili jedno. Tak ano, ty nebila za dvůzky strany. My jsme oba na to mysleli. Ty lazy. Já jsem to doupěl, pořád zalakala. Že on byl? Ukáž, tady to dole zepři. Čau. Čuchej. Pojďme na čerstvou prdelku. Co? Your assurance. Tak chci zabít.
mohla. Hej kámo, to testování 9, chcem se zabít. Tam čelky. také kaky. Čo? Tu nič není. Už viem, čo myslíš. Počkaj, pozeraj na to Usain Bolta, pozeraj. Usain Bolt 2. Jau! Jo, to jsou 3, vole. Ale zdravu. Jsou 3 vosy. Je to tupé. Haló, někdo doma? No. Není. Asi že neskončili. Haló? Hej, my jsme 2 nejchytřejší ve filmu. Rozdělili. Tak ticho. Wanna solve the mystery. Wow, takhle crazy. Je tu něco masivní. Ale masivní. Ale pivo! No, proč se... Čo? Pivo. Dobré halucinace to máš. Že tady, vole, čum! Mám pivo! Já vím, ale to se mi nechce něst. Jsem, vole, nevzal ze začátku, ty byli tady na schodech, ale ty jsi slepý, vole. Já vím, něco to nechce obrať. Hel, jdeme, no, ale garbage lid. Škoda, jsem chtěla, aby si spadl. Potřebuji tolik klíček magický. Nemám, nechal jsem ho tam. Tak se jdi úplně čurák lesní, hej? Ne, já jsem savgy. Čau. Už jsme šli. To určitě nemá pojede. A tady je klíč. Musím zavřít. Okej. Nepotřebujeme, dobré, pom. Nad námi bossy. Hamburgerní teda. Kolik stojí? Já se tady nejsou. Kolik stojí? No to máš vlastně. 64. A to nepřečtu. Máte svíně! Ne, řekneme 64. Ale to je dobrý. 69. No, aspoň, že jsem neřekl 67. Já mám takovou chuť odstřelišť, jo. OK. Zajímavé. Já jsem tam. Jo. Víš co? Usain Bolt! Jo. Tak ty mi úplně nebyl. Já vezmu ještě tu druhou. Tak ty jsi úplně nebyl, my to máme čeli. Tady jsou ještě 2. Hej, 8. Ale to jsou čeli. Počkej. Ula. Tak pojď, ne? No, pičo. Au, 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 au.
No a teraz mobilová vymknutý. Jsi blbej, Tak ty jo. jsi inteligentní. Já? Ty Jo. jsi jich tam dal. No, já jsem neměl staminu už. Jdeme! A jak se teraz máme kurva dostat donútra? Já můžu. Hajzle. OK, no. Čekaj, nebavím se. Nebaví ma to, keď sme tu len dva. Koho by to bavilo teda skôr? No to asi zítra to bude lepší. Dúfam. Ja mu velice sklameš. Proč já? Protože mě vole vykuftil. A mě říká, že je tohle. No dobré, já jdu asi. Prostě ještě vládu na počítač. Tak čau. Ha? Čau.